Znali jsme ho z filmu i z divadla, kde rozdával smích přes rozzubená ústa, dovedl vyprávět osobité anekdoty a vytvářet humor, který byl typický pro něho a nenapodobitelný pro svou originalitu. Říkal si Ferenc Futurista, ale jmenoval se vlastně František Fiala. Ferenc jako žák akademie a umprum chtěl být malířem, ale byť obdivoval italský futurismus, inklinoval k výstředním výstupům a extempore, k improvizacím a ke komickým scénám. Vystupoval rád už v ateliéru, na Soklu pro modely, kde napodoboval, parodoval a imitoval mnohé osobnosti, posmíval se všemu, zejména rakouskému militarismu. I u něho doznívalo období dadaismu. Zpíval i kuplety, prostořeké písničky a vystavoval přitom své obrázky. Od uhlu a křídy přešel přes tušku ke špachtli a barvám. Už před první světovou válkou psal, ilustroval a zpíval, aby se vysmál všem módním izmům ve výtvarném umění. Bavil obecenstvo v hospodě na Betlémském náměstí na Rybárně, potom na Bašce na Jiřího náměstí, kam chodil i režisér Karel Hilar s vinohradskými herci. Ferenc se stal populárním, kde se objevil, musel loupat buřta a dělat vodníka. Futurii o loupání buřta mu upravil Jiří Dréman z Červené sedmi. V sobotu a v neděli vystupoval v literárním kabaretu U kuřího oka v Hálkově ulici. Angažmá mu nabídl hostinský František Vožický. Ale teprve jako kabaretier v rokoku dostal příležitost pro své herecké umění. Stal se miláčkem Prahy. Po představení nebo přes den chodil do kavárny rokoko mezi filmaře a tady si ho vyhlédli, aby ho svedli k filmování. A tak v roce 1918 natočil frašku Ferenc se žení. Pak přišel s nabídkou i Vetep film s komedií Ošálená komtesa Zuzana a Lucerna film s učitelem orientálních jazyků. Ferenc se mohl ukázat i v Osvobozeném divadle, kde měl úspěchy. Ale netrvalo to dlouho, roznemohl se a ohrožovala ho nervová choroba. Brzy zešedivěl, zestárl. Zemřel 19. června 1947 a dočkal se tedy na krátký čas období před nástupem totality, kdy humor byl vzácným kořením. A on svou individualitou, tolik nezávislou a osvobozující, by neměl možnost rozdávat humor jako v mladších letech.